znamená zkrátka JB. Justin Bieber nebo Jonas Brothers. Vznikají hádky mezi faninkami Jonas Brothers a Justinem Bieberem. Protože, jak si kusí, asi všimli, Justin Bieber a Jonas Brothers mají stejné počáteční písmena JB. JB. No. Takže, dilema je na svět. My bychom to ani neřešili, kdyby jo. Nevznikaly hádky na Facebooku, jo. Na YouTube, na MySpace. Jo, a tak je hrozné. Představte si, když se vás někdo zeptá, What's your fave GB? What's your fave song by GB? A teď JB, a teď ty nevíš, jestli myslí já Jonas Brothers nebo Justin Bieber. V každém případě je to trapas, když napíšeš třeba Baby od Justina Biebera a teď on, ale ne, já myslím Jonas Brothers. A nebo napíšeš třeba Paranoid a teď, ale ne, já myslím Justina Biebera. Jo, tak nejde. Jo. Takže je to každopádně opravdu snadné, ne? Že prostě radši to píšte třeba Joe. Jo, jo, Jubí, ne? Jo, oboj, JB jako. A prostě nedohadujte se, jo. Jestli to to nebo to, stejnak stejně by vyhrál všechno z BDS. Jo. Takže... Čau, se mějte se. Ahoj. A smějte se. Ahoj. Hanou, budu perová prsta. Jo, bez ovou vrůz, tak bez ovou... JB. Jo. Bye.